Rada Pardubického kraje vyzvala vládu, aby plnila memorandum o zajištění stabilního financování dopravní obslužnosti veřejnou regionální železniční osobní dopravou a vyplatila krajům účelové dotace v plné výši i v letech 2012 až 2014. Pardubický kraj nesouhlasí se snížením účelové dotace krajům o 600 milionů korun. Česká abilimpijská asociace otevřela v Pardubicích nové integrační centrum sociálních aktivit Kosatec. Zařízení nabídne široké spektrum služeb handicapovaným spoluobčanům. Především jim umožní přípravu k práci za podmínek, které se co nejvíce podobají otevřenému trhu práce. Centrum, jehož výstavbu finančně podpořila Evropská unie, bude poskytovat služby široké veřejnosti. V Pardubické krajské nemocnici se dočasně uzavře porodnicko-gynekologické oddělení. Jako každým rokem se tu bude malovat. Oddělení proto bude mimo provoz od 30. září do 15. října. Rodičky v tomto období přijmou nemocnice v Hradci Králové, Chrudimi, Litomyšli a Ústí nad Orlicí.